Dobrý den, jmenuji se Iveta Dvořáková. Dobrý den, já se jmenuji Vlasta Dvořák. Společně patříme do rodinné firmy, která se mimo jiné zabývá cukrářskou výrobou. Dnes bychom vám rádi představili naši cukrárnu, která se nachází uprostřed Golčova Jeníkova, a to na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Našim zákazníkům nabízíme trávení volných chvil v pohodlných kožených sedačkách, kde při šálku výborné ili kávy a také díky našim zákuskům rázem zapomenete na starosti všedních dnů. Naše cukrářky mají 15letou praxi v cukrářském prostředí a dodržujeme tradiční výrobu se základy poctivé cukrařiny. Používáme pravé máslo s obsahem tuku 85%, čerstvá vejce a jen tu nejlepší mouku od českého mlynáře Voženílka. Díky naší cukrářské výrobě rozvážíme naše výrobky i do ostatních cukráren a děláme zákusky pro svatby a další společenské akce. Díky dětskému koutku a venkovnímu posezení s dětským hřištěm si na své přijdou i maminky s dětmi. Přijďte ochutnat tradiční a poctivé zákusky a sami se přesvědčit, jak chutná kvalita. My jsme tu pro vás každý den. Jsou opravdu výborný.